Ty výsledky teprve nám přišly, jak jsme to nestačili vyhodnotit, tak uvidíme dneska v odpoledních hodinách. Ale já myslím, že podle toho prvního pocitu na těch testách, tak to bylo to v pořádku, že tam nikdo nepropadl, že si myslím, že ten základ máme dobrý. Ten tým měl problém s kolenem už v závěru sezóny, tak jsme mu dávali trošku větší pauzu. Věřím, že se do začátku sezóny dostane zpátky a Plavša ten se k nám připojí vlastně zítřejším tréninkem. Moje informace je taková, že by měl zůstat, protože Slávě si neuplatnila na něho na obci jakoby k návratu zpátky do Slávy, takže Plavša by měl zůstat až do léta naším hráčem. Tak byl jsem samozřejmě spokojený, tak co se týká regionu vůbec nebo Baníku Ostrava, tak si myslím, že od prvopočátku udělal velice dobrý dojem, byl naším, řeknu, rozdílovým hráčem a já věřím, že tomu tak bude nadále, že se připraví do nové sezony a že odehraje minimálně stejně tak, jak podzim. Tak já jsem tlačil hlavně na vedení, že jsem nechtěl nějaké zásadní změny, protože si myslím, že v tom mužstvu, řeknu, Říma veliký potenciál, že tam kvalita je a teď možná na jednom postu chceme mužstvo zkvalitnit a posílit, ale to uvidíme až v průběhu celé přípravy. No chtěli bychom určitě zkvalitnit nebo zesílit ještě defenzivní činnost, takže defenzivního hráče tam si myslím, že tam bychom chtěli posílit, protože přece jenom v té defenzivě nejsme tak silní nebo nebyli jsme tak silní a tak tam bychom chtěli ještě o jednoho hráče navíc. Tak já jsem hlavně rád, že je zdravý, že znovu se k nám připojil a co se týká třeba fyzických testů, tak mě velice mile překvapil, protože patřil k těm lepším hráčům. No, tak vidíte sami, že ještě byl trošku, nebo má takový ten individuální přístup a přece jenom ještě on sám se necítí u těch věcí silových a odrazových z té nohy, takže tam bude potřeba ještě trošku trpělivosti. Tak já zase mám informace dneska, tak věřím, že Almaši zůstane, takže zatím tam není nic konkrétního na jeho odchodu a věřím, že hlavně, aby jsme ho dostali do pohody nebo znovu do nějakého tréninkového zatížení, protože taky laboroval, byl nemocný, měl nějakých 10 dní antibiotika, takže proto se dneska odpojil ještě v závěru tréninku, tak já věřím, že ale prakticky už jste viděli, že skoro všichni jsme zdraví až po těch nějakých těch drobnostech, ať to byl Kuzma, který taky už se bude zapojovat, tak věřím, že do začátku sezóny budeme všichni fit. Jenom taká čtyři, ale vypadá, že to bude dlouhodobějšího rázu, takže ten si myslím, že s ním ani na tu jarní část nepočítáme.